S námi ve vysílání je teďka herečka Vilma Cibulková, slavná česká herečka, jsem chtěl říct ještě, kterou můžete vidět taky v nejnovějším filmu režisérky Ireny Pavláskové Fotograf o životě Jana Soutka. Přejeme vám, Sitko, dobré ráno. Hezké ráno. Dobré ráno. A hlavně hodně zdraví a štěstí do nového roku. Děkuji. Jak jste prožila Silvestra? Tak jako každý všední den. Měl Silvestra příliš. Byl pracovní nebo klidný s chlebíčky? Ne, byl pracovní víceméně, protože musím namalovat obraz Jackson Pollock do divadla v Řeznické, kde chystáme novou inscenaci. Takže byl pracovní, takže jsem včera celý den malovala. Co je vám bližší? Co tě nezabije, to tě posílí, nebo na každého jednou dojde? Myslím, že to první. Jste městský člověk, nebo spíš vyhledáváte přírodu, klídek? Ne, daleko od lidí, blízko k srnkám. Jaký sport je vám blízký? Ach, no, tak obdivuji se sportovcům, ale takový ten přirozený, ten, který jsem si vždycky vynašla v jistých životních fázích, tak ty mám ráda. Ty, které jsem si takhle dokázala osvojit. A které to jsou? Lezení, to je moje velká vášeň. Ano. Kdysi to bylo potápění, od toho jsem velice rychle ustoupila, to bylo plné strachu a jinak poběhávám si ráda. A pět Tibetě. Strachu z mořských predátorů. Ne, z hloubky. Na jakém jídle si vždycky pochutnáte? Já jsem takzvaný vděčný strávník, takže já zbaštím skutečně všechno. Dáváte si novoroční předsevzetí? Ne, bojím se toho. A co byste si přála, aby se letos splnilo? Aby byl dobrý každý nový den. Říká Vilma Cibulková, náš dnešní host. Znáte ji ze seriálu Ulice, ze slavného Pupenda, které jí vyneslo mimochodem českého lva za vedlejší roli. Je majitelkou ceny Itálie za hru Picasso nebo získala ocenění na Mezinárodním filmovém festivalu v Moskvě za retrokomedii Zemský raj, to na pohled. Jak moc si, Vilmo, ceníte jako herečka těchto ocenění a zvyšuje se díky tomu i váš kredit třeba na českém trhu? To bych neřekla, to si myslím, že ta otázka toho zvyšování kreditu, to mě potvrdí jistě spousta mých kolegů, že to de facto roli nehraje téměř žádnou, dokonce je spousta těch, kteří, a to mám skutečně vysledované, že když ve chvíli, kdy dostali jakoukoliv prestižní cenu, tak najednou po nich bylo hodně, ano, dlouhé ticho. Ale tak byla bych asi pokrytecky, kdybych řekla, že si ceny nevážím, anebo že pro mě nic neznamenají. Vůbec ne. Rozhodně je to jistě čas od času taková jako jaksi veřejnější poděkování, ale já jsem divadelní hráč, takže já si mnohem více cením každého představení a každého diváka, které na naše představení přijde, takže mě se dostává vlastně těchto cen každý večer, kdy hraju. A to je pro mě úžasné. No, vám zkrátka otevřela, nebo váš talent vám otevřel taky vrátka k úžasným rolím. Ta poslední je ve filmu, který posluchače teprve čeká. Jmenuje se Fotograf, je to film o životě Jana Soutka, natočila ho režisérka Irena Pavlásková. Můžete nám film tak trošku představit? Bylo to klasické natáčení, já s Irenkou Pavláskovou nesmírně ráda spolupracuji a jsem taky ráda, že se mě do svých projektů vybírá, protože pro mě je vlastně její hodnota nejenom jako hodnota režiséra, ale ta ona lidská, táhne se už od školy, protože jsme de facto spolužáci, takže souputníci. A jak byste charakterizovala svou roli Věry, co tam hrajete? No, vlastně tak kamarádka Jeníčka. Jak říkám, je jedna z vitráže všech těch toho věnce žen, kteří se kolem Jeníčka točí. Což až uvidíme film, Jeníček skutečně nemá jednoduché, protože kolem něj se točí davy a davy zástupy žen, ale myslím si, že je to jedna z takových těch skalních přátel, kteří si můžou dovolit říct sebe krutější nebo sebe obnaženější pravdu a vždycky to ten Honzík pochopí a nebo se mu to stane jaksi s takovým zázemím. Ona si myslím, že je takovým tím přátelským zázemím pro Jeníčka, který je roztroušen a rozebran všemi možnými ženami a všemi možnými jaksi prizmaty ostatních lidí, kteří na něho doléhají, no, tak ona je takový držák.
Já jsem se chtěl zeptat jedné z hereček, která ve filmu hraje, Vilmy Cibulkové, která za náma dneska přišla snídat. To osobní setkání s panem Soudkem proběhlo a jaké bylo? Ano, proběhlo. Já jsem samozřejmě uvítala, že Honzík chodil často na natáčení se dívat, ale my jsme se znali z dřívějších dob, pochopitelně. Tak taky se vám dvořil? Zaprvé, kdo by neznal jeho práci, že ano. Ta oslovila nás všechny, i v době, kdy tady příliš se o něm nehovořilo. A kdysi si mě pozval, já už nevím, jak se to jmenuje. Do ateliéru? Ne, no to si slibujeme. Kam si vás pozval? Už rok. Ale kdysi, jak měl to své talk show, tak jsme se tehdy už seznámili, což pro mě taky byl takový svátek a od té doby. Já si ho nesmírně vážím, protože patří mezi lidi, ke kterým já jak si mám blíž, a to jsou lidi poškrábaní, lidi s nádherným slovníkem, protože on má neuvěřitelně krásný slovník, nádhernou češtinu, jadrnou, překrásnou, až takovou tu retro, což se mi nesmírně líbí. Není to tak dlouho, co jsem poslouchala, nevím, jestli to bylo na vašem rádiu nebo na nějakém konkurenčním, před půlnocí měl hodinku. Já vím, že jsem pak v noci vůbec nemohla spát, protože jsem jeden z lidí, který se vyloženě dokážou zamilovat i do jeho hlasu a do jeho způsobu myšlení a sebeironie a sebepřijetí a zároveň sebeodmítnutí. To je směsice všech možných pocitů, ve kterých se jak si nalezám. Vy máte ráda lidi kontroverzní. Ano, samozřejmě. Takový rebeli. Rebeli. A u mužů vás to přitahuje, když je to rebel? Tak já nerozlišuju, jestli to je žena nebo muž, co se týče rebelanství. Obecně, prostě máte rádi. No, jasně, ale takový rváč, já si myslím, že on je neuvěřitelný rváč a je rváč i kvůli ostatním, protože jak známo na něm, on už má tolik přátel a tím, jaký je a tu otevřenou náruč a obrovské srdce, tak si do jeho života patří tolik lidí, o kterých on má i sám pocit, že se o ně musí postarat neustále. Paní Cibulková, Soudek se taky nebojí nahoty, to je jeden z jeho předností. A my jsme o nahotě a o svlékání ve filmech mluvili před malou chvílí. Ona je to vlastně práce jako každá jiná. Vnímáte to taky tak jako herečka? No samozřejmě určitě, ale já si myslím, že je důležitější. No já si myslím, že to je souvisí s tím, že se nebojíte z té osobní nahoty. To znamená, že o sobě skutečně dokáže ve všech rovinách říct cokoliv. A tím vlastně je to úplně stejné. Jako... Vy sama za sebe můžete říct, že jste s tím nikdy neměla problém. Tak pokud je to nevyhnutelné, nebo pokud to vyžaduje scénář, ale situace, role. Nebo já nevím, cokoliv, patří to k životu, nemám s tím problém. Pokud narážíte na moji nahotu v pupendu, tak tam jedině jsem si říkala, že... Tak samozřejmě jste krásná, ano, byla jste krásná. Ale něco je jiného, když si to člověk vymyslí samozřejmě při zkouškách u stolu a máme z toho velkou srandu a něco jiného, i když potom, jak si to není vystavené a to já už neovlivním, tak jako předehrané, že je nevyhnutelná, tak najednou si říkám, že možná mohlo být silnější, že mu mohla tehdy Magda v tom ateliéru říct, podívej se, nesplachuje nám záchod, můžu si u tebe odskočit a vyběhnout z toho záchoda s těma staženýma kalhotama. Možná by to bylo stejný a i silnější. Ale dobrý. Ale beru to a nemám s tím. A je to jedna z nejlepších scén v českých filmech. Vilma Cibulková, náš dnešní host, mimochodem, když od nahoty jdeme pryč. Do života každého člověka vstupuje taky bulvár. Dokážete nad tím mávnout rukou, když se objeví? Tak já samozřejmě bulvár mě naučil jednu věc a to je to nečíst, takže nevěnovat mu pozornost a to je asi jediné, co vám na to můžu říct. Vilma Cibulková si jde radši zaběhat, než by četla nějaké hloupé články v bulváru. Rozumím tomu dobře. Tak. Paní Vilmo, chci se zeptat, co vás v životě zaskočilo? Ptá se náš posluchač Radek. Nejvíc zaskočilo. Mám vzpomínka krátká nějaká. Horkot, já nevím. Nevím, stačí. Jo, nemusíte se vůbec stresovat. Jste upřímná, má podle vás cenu být upřímná vždy? Ptá se další posluchač. No tak samozřejmě jde o to, jaký máte protějšek, že? Tak na koho byste si dovolila? No pravda, že mám talent se vyhýbat lidem, ke kterým bych upřímná nemohla, nebo chráním sama... chráním sama sebe. Jo. Dokážete nahodit takový ten zbytečný. 22? Ahoj. Ne, to v žádném případě. Tak právě proto se jim vyhýbám, protože tohle to já to nemám rád. Když se to stane a potkáte je na nějaké slavnosti? No tak zaprvé, já mám tendenci...
lidi, kteří jsou rádo by byli autoritativní, tak u těch se mi daří teda to velice rychle sundávat to jejich masku dolů. To v tomhle tom já šlapu velice ráda do lejna. To mě dokonce těší, jaksi, takže ta nějaká úcta k takovým kvazi autoritám, toho se asi u mě nikdo prostě nedočká. Prostě vy si to užíváte, já to z vás to si vyloženě a moc, dokonce je to váš koníček, ne, bych řekla, ne, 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 skoro. Ne, dobře. Ne, že bych byla takhle jako... Filma Cibulková, náš dnešní host, čekáme na další dotazy. Já se ale teď zeptám na Vánoce, máte u vás doma, Vilmo, nějaké zvyky, na kterých zkrátka lpíte? No, máme takové ty skamenělé už od dětství. Hodně dávno zakořeněné. Takže každé, a to je třeba například? Každé ráno vyrazíme za zvěří, když ještě dobrý den, vyrazíme za zvěří, rozdáme brambory, mrkve, chleby, což proběhlo v drabských světničkách, letos opět, tam jsme zapálili prskavky s mojí dcerou, vyrobili jsme si jako obrovské světelné srdce, pozdravili jsme zvířata, odjeli jsme domů a samozřejmě začaly ty jídelní orgie, no, takže my jsme de facto ty svátky skutečně projedli. Koukáte na pohádky? Koukáme na pohádky. Ten navíc na poslední chvíli jsme spolu pekli a co jsme si upekli, jsme si tedy taky poctivě snědli. Teď si za to fackujeme, takže nastala ta druhá etapa, kdy jsme začali pak cvičit, šli jsme do sebe, pak jsme si museli určit 3 studijní dny z těch svátků, protože to bylo roznavštěvované, pochopitelně. Mm-hmm. Ale taky jsme se jaksi obohatili výstavami a tak dále, takže to bylo pestré. Ano, na školeníčka pěkně jsme si chodili a pěkně to bylo. Role Ivany v seriálu Ulice zajímá posluchačku Líbu. Jak ta se bude vyvíjet? Jak dlouho budete ještě zavřená? No to bychom se museli zeptat autorů. Tak podle toho, jak se Ivanka ve vězení bude chovat, tak slibují, že Ivanku pustí teď už vlastně za rok, protože půl roku už jsem v kriminále. Odsazeno. A uvidíme, co si na nás autoři vymyslí dál, jestli budu pokračovat, nebudu, jestli mě neodsunou do Ameriky s Henrym. Nevíme, zatím nevím. Zmiňovala jste dceru. Chodí vaše dcera na vaše divadelní a filmová představení? Ano, pokud to jde, chodí v Praze čas od času, protože ona je mimo pražská. A je velká kritička? Ona je můj takový nejasi lepší parťák, co se týče vkusu, chápání. Ona je můj vlastně nejbližší cenzor a soudce, ale v tom dobrém i v tom upřímném, pochopitelně. Takže já jsem jako na jí jedinou můžu v sakunt prásk spolehnout. A vy jste taková, nebo jste ten typ herečky, kterou třeba rozhodí nějaká negativní recenze? No to ne. Vím, že herci a zpěváci a vůbec umělci jsou citlivé duše. Tak já se přiznám, že to nečtu. Radši. Pokud se ke mně něco dostane, tak já se musím pochlubit, což je příjemné, většinou tedy chvála. To je příjemné. Pokud je to pro mě posuvná kritika, tak to jenom vítám, protože už jsou asi odezněly ty doby, kdy kritika byla tvůrčí a pomáhala vlastně. Byl to takzvaný pospolutvůrce. A tak to už je pryč, tak buď lidi jenom píchnou a to se dá vypustit, a nebo si říct, proč asi šťourá. No ale zase na druhou stranu spíš je to v tom pozitivním, ale já nedám ani na ty pozitivní příliš. Já to příliš nečtu, protože každé představení je pro mne další a další zkouška. Jak říkám, zkouška, když zkouším třeba divadlo, tak ty 2 měsíce toho na zkoušení je spíš o tom, jaký jste herec, a ty další představení jsou zkoušky o tom, jaký jste člověk. Takže to je ta druhá etapa pro mě. A obě tím, jsou pro mě nesmírně. Když se nad tím zamyslíme, bavíme se tady o tom, jestli Češi vlastně umí přijímat tu kritiku. Co si myslíte jako obecně národ, dnešní mladí lidé, když jim řeknete, poučíte třeba dceru, tohle nedělej, hele, tohle není dobře. Poslechne vás, nebo si to musí vyzkoušet? Počkejte, teď jste smíchal národ a dceru. Dal jsem příklad. Vezmeme to globálně. Umíme přijímat kritiku. Globálně jako Češi. Když si zahrajeme chvilku na filozofii. Já si myslím, že pro ně ta kritika, pro nás tady, jak jsem řekla, pro ně, jo, fuj, teď já jsem taky Čech, jsem ráda, že jsem Čech. Takže ale... umíme ji přijímat.
No tak já ji umím přijímat, no ale jak fajn. Ostatní, no, tak důležitý je, jestli to umím já, tak. Fajn, a tak když se to stáhne na tu dceru, přeci jenom je to rozhodně, malý 22-letý člověk, zkritizujete, řeknete, tohle nedělej, poslechne vás, nebo si to musí vyzkoušet sama? Ona je analytik především, takže to taky vítám a její analytický mozek já mám nesmírně ráda, protože ona mě to i učí. Takže u vás je to naopak, jestli tomu dobře rozumím? Ano, já se mám od ní leccos učit. Sice je 22 let a neřekl by našinec, že... Ale já se od dětí hodně toho učím, se obklopuju hodně mladými. No taky mátnete. To je na vás vidět. Píšete nám různé dotazy, Milana se ptá, jak se paní Vilně žije s jejím křestním jménem a jak se jí natáčelo u koní v Napajedlích ve znamení koně? No, to je pohádka. My jsme se tam vrátili po 4 letech zase loni, takže jsme měli krásný rok, všechny roční období jsme si tam zase mohli pobít a to je jedno z mých nejkrásnějších natáčení vůbec. My to nebereme jako, že točíme seriál, my si točíme svoje rodinné příběhy a jsme vlastně od rána do večera mezi koňmi, takže tam je to nádherné. Navíc Zlíňáci, no pochopitelně, to je nádherný kraj, krásní lidé. Já jsem vlastně do toho hotelu, kde bydlíme na Gárny vždycky, tak tam jezdíme jako domů, už jsem tam měla svoje deky, svoje poštáře, jsem se tam nechávala, tak... Takže dobrý. No ano, lehce se přesunuli. A Milada se ještě ptá, jak se vám žije s vaším křestním jménem, Vilma, nevím proč. Už jsem se s ním smířila. Jo? Takže jste čase, už mi je přes 50. Takže jste ho neměla ráda, jo? Zpočátku ne, nepochopila jsem, proč se mám jmenovat Vilma. Já jsem po tatínkovi. Nechtěla jste umělecký pseudonym? Ne, buď ten Vilém jsem chtěla být, když teda tatínek je Vilém, proč nejsem Vilém? Jsem dlouho jako dítě nedokázala pochopit. Pak jsem si říkala, no, tak když odvinuli od jména Vilém, proč mě nedali Vilemína, to by se mi moc líbilo. Takže Vilemína Cibulková odpovídá dál na ale pravda, dotazy. Že lidi mi málo kdy říkají Vilma, já už mám tolik přezdívek, že... Cibulka vám určitě říkala, ano, ne, že ano, jo, Cibulka, na základce Česnečka, všecko. Velma, nebo Cibulka možná. Vilmelková. Taky. Vilemína Williams. Víla. Tak se mě rozesmála Vilemína Williams. To zní jinak světově. Mi říkají Vilunka, většinou mi říkají Vilunka doma. Paní Daniela se ptá, když Pilda se... Milouš mi říká, maminka od malička mi říká Pilda Milouš. Taky dobrý. Takže paní Daniela se ptá, když v Havířově otevřeme dům pro seniory, byla byste ochotná ho otevřít a popřípadě za kolik a kdy se to člověk může dozvědět a na koho se obrátit? Tak nemusíte se ptát za kolik, protože já většinou tyhle věci dělám samozřejmě zadarmo, ale ráda ze srdce, pokud se domluvíme na datu, které bude vyhovovat i mě, já nebudu zrovna mít natáčení nebo divadelní představení, ráda přijedu a ráda vám stříhnu pásku. Mm-hmm. Chtěla bych paní Cibulkové popřát hodně zdraví, lásky a štěstí v roce 2015. Jako herečku ji považuji za nejlepší u nás a ptá se naše posluchačka, na jaký film či divadelní představení, kde jste účinkovala, nejraději vzpomínáte? Jaká srdcová tak to záležitost? Je otázka, kterou mi velice často diváci pokládají a já na ní nikdy nedokážu odpovědět. Ale já vím proč, protože vy máte totiž za sebou strašně, ale neskutečně strašně moc filmů, divadelních představení. Ne, není o tom kvantu. Kdo se není v tom má to vyznat? Ne, není to o tom, skutečně to není o tom kvantu, ale je to o tom, že já s každou novou rolí, ať je filmová, televizní, či i rozhlasová, na to nezapomínám, ale i divadelní, tak já vstupuji jako nový člověk do každé té věci a říkám, že prostě žiju od začátku s každou tou věcí, s každou tou rolí, postavou, takže já bych nerada některou znevažovala nebo jim dávala vůbec nějaké kategorie, ta byla milejší, ta byla horší, ta byla lepší. Všechny byly tak, jak tehdy přišla, tak, jak jsem je žila, tak byly tak... No je jich hodně. Svoje, byli to oni, ti lidé, že si z toho davu nedokážu je nějakým způsobem hierarchizovat. Bránila byste se přirovnání česká Meryl Streepová? Tak počkejte, teď se nadechnu, Meryl Streep, to někdo říká?
Dotaz. Paní Vilmo, to byl dotaz prostý. Ale prosím o odpověď. Bránila byste se tomu přirovnání? Já nevím, proč bych se měla bránit, to je samozřejmě děkuji. Meryl Streep je jistě vynikající herečka, ale já ji neznám, takže já nedokážu jak si projektovat. Neznáte její role, neviděla jste ji. Ale jo, viděla jsem role. Neznáte osobně, nevoláte si. Neznám osobně Meryl Streep, to se omlouvám. Paní Cibulková, novoroční povídání s vámi bylo velmi příjemné. Už jsme skončili? Nesmírně sympatická, blíží se 9. hodina. Jste nesmírně sympatická, osobní setkání s vámi. Oba jsme se na to sítkou těšili už před Vánocemi. Říkali jsme si, jaká asi bude. Jste báječná. Mějte se krásný nový rok. Naslyšenou. Naslyšenou. Impuls.